Hi guys, vítejte u dnešního videa a tohle je poslední video na telefonu, potom už to bude na počítači, jak jsem říkala. A dneska budeme hrát hru Poison Sushi. A to je o tom, že se nám tam rozkládají sushi a my jedno jako poizneme, jako prostě otrávíme a ta druhá ho nesmí sníst. A když ho sníš, tak to je blbý. A za každou výhru máš jeden ohýnek tady nad hlavou a já mám teda zatím 0 samozřejmě. Tak najdeme si někoho. Tady ta je sama. Takhle se nám to odpočítá. A teď si vybereme nějaký sushi, který pojízdneme. A dáme asi 3. Tak. A počkáme, než to dá ona. Jo, dobře. Tak ona asi snědla nějaký svoje. Takže my už jsme v podstatě vyhráli. Jupi, jupi. Už jsme vyhráli první hru. Tak já půjdu tady s holčičkou. Tak, zase odpočítá. A dáme asi znova 3. Tak. 3. Dnešní díla asi budu dávat jenom 3. Ona si snědla svoje a my sníme 12. Dobrý, jsme safe. No. Ona je taky. Tak asi dáme 19. Prosím, ať to nedala. Dobrý. Jsme safe, ale ještě je tam hodně suši, což je dobrý. Tak dáme třeba 14. Dobrý. Tohle je dobrá hra. Je to zábavný. Zkusíme 4, podle mě jí dala? Ne, dobrý. Oni většinou, jakože, když jsem hrála nějaký podobný hry, tak dávají 1 a já ji zkusím. Nedala jí. Dobrý. A ono má lák. To je nefér. Tak 16 dáme. Dobrý. Co ona? Jasně dala 3. Dobrý. Ježiš, chudák, ale ona měla už 3 výhry. Haha, jsme jí to trošku zkazili. Nevadí. Je tu někdo sám? Jo, tohle se holka. Má divnou hlavu, ale to nevadí. Tak dáme zase 3. A dají se tady i nakupovat různý další sushi. Nemusím mít jenom to jedno, ale já mám zatím tohle. Uvidíme. Jak to ona snědla zase svoje, nebo co? Co se stalo? No, koukneme se, jestli nemáme penízky třeba na další sushi. Myslím, že se to kupuje tady. Jo, tady jsou další sushi. Já mám teda to normální, to basic. A koukneme se, na který máme. Máme 2220. Takže na co bychom měli? Já si teda šetřím na tohle z toho. Ale zatím asi koupím ještě nějaký jiný. A možná teda rýži. Protože jiná tu není. Tak, máme rýži. Počkej, já už jich mám nějak víc. No, dáme si rýži. A jdeme hrát zase dál. Hele, tady nějaký kluk sedí sám. Tak s ním jdeme. Nevím, proč nemá obličej, je to divný, ale nevadí. Tady potom máte, že si můžete dát i jako poiznout 2. To úplně tady vpravo, v rohu a to já nechci. Tak, co dáš? Save. Já mám 15. Dobrý. On má ale nějaký roztomilý? To je strašně roztomilý, jak má nějaký ty svoje. 13 dáme. No, save, dobrý. Dej 3, prosím. 3. Ne. Teď se rozmyslím, protože podle mě se mě snaží navést. Tak dáme 17. Dobrý. Tak co dáš ty? Já to objím kolem té 3. A vysí dál.
Ta tam je tak samotná, tak si jí dej. Měla 2, zkusíme, prosím, že jí nedal. Dobrý. Dej tu 3. Prosím. Ne. Tak já to teda budu obídat dál. Kolem toho. 8 safe. No, tak to dej. Yes, dal jí. Takže už máme v podstatě 2 výhry. Jej, už máme 2 plamínky nad hlavou. Tak. Tady jsou ještě nějaký věci. Další. Jo, tady je, že si můžu koupit to. Tak já to koupím. 1. Unboxing, co budu mít? OK. To není strašný, ale zkusím ještě 1. Jo, tak to už jsem, myslím, že tam mám někde. Jo, mám. Tak do 3. se všeho dobrého, jak se říká, tak dáme ještě poslední. To je nějaký common, ale pořád ne. Já mám ten nejlepší zatím tohle, protože to je rare. Ale to nevadí. Aha, tak tady ty, co má ona, ty rostomilí, tak to je za Robuxy. Jo, aha. To já nechci, ale. A to je hodně jako věcí. Za 9. A co to je? Jo, že mám takovýhle rostomilí. A ten moc nevidím. Jo, odtud to je vidět. Jo, no, tak to bych chtěla. Hele, tady je zase holčička sama. No, tak podle mě ona dá 1. Takže se budu vyhýbat ty 1. Dáme 3. Jako vždycky. A budeme se vyhýbat 1. Protože jí dává hodně lidí. Nebo zkusíme jí, ale podle mě jí dala. Tak jestli se tím nezničím to. Ne, dáme jí. No, jo, přesně jsem říkala, že dá tu 1. Proč jsem to zkoušela? Teď mám zase 0 kam těch. Strašný. Jo, chci si to dát zpátky. Jo, no, to stojí Robuxy, tak to ne. To nepotřebuju, s tou chvilkou už nejdu. Jdu tady s klukem. Tady taky nemá ani hlavu. Tam ten neměl obličej, tenhle nemá hlavu. To je strašný. Ale jako je to docela hezký, ale je to takový divný. 3. Jako vždycky. Jinak se to nezmění. Tak co dáš ty? Aha, safe. 4. Safe, dobrý. No, dej 3. Aha, to je tam osamocená. Aha, safe, tak nic. 2. Dobrý. No, tak co, je tam sama? Tak si ji dej. No ne, on se jí vyhybá. Se jí snaží vyhnout, že jsem ho navedla. Nevadí. Hele, nesnětý. Dobrý. Šíkulka. Jo, ty jsi se mnou. Tak pojď, holčičko, pojď sem. Já s tebou chci jít, halo. Pojď se mnou. Hej. Jo, dobrý. Šla. Tak. A ona má taky zatím ty basic. Dá sushi. Ale já sushi v podstatě popravdě fakt jako nejím. Mně to vůbec nechutná sushi. Ale jako, vím, je to divný, ale prostě mi sushi nechutná. Jako, nevím, nemám ráda lososa hlavně. A ten většinou v tom je. A proto to moc nejím. Dobře, tak dej už tu 3. Jako tu rýži bych si třeba dala. Protože to je normální rýže, ale to, co má ona jako to sushi, tak bych si fakt nedala. Ne, jste zlá. Strašný fakt. Čau. Tak. Pojďme tady. Ještě co to má za obličej? To je nějaký divný obličej. 3. Co dáš ty? Dobrý, teď už teda yes, aspoň. Tak dáme 4.
To si děláš srandu. My jsme to měli hned vedle sebe a ještě k tomu jsem umřela hned na první pokus. Jdeme s ní znova. No tak co? Tak za trojku asi. No a teď už yes. Já zkusím dát znova. Tu 4 jsi jí dala znova. Ne, nedala. No tak. No tak co dala teda? Ale 11 ne, to je dobře. Dá teda 2. Zkusíme dát 2. Možná jí dala, možná ne. Nedala, dobrý. No, tak co? Rozmýšlíš, věď? No. Ne, 12, to myslím, že nedala. Dobrý. No, dej si 3. To ti nic neudělá, 3. 1. 20. Dobrý. No, co dáš? Nebo vlastně dala to 17, to jsem chtěla já. Tak 15. Dobrý. Už tam nějak ubývá to suši. No, dobrý. 9 dáme. Taky dobrý, uf. No, a co ty? Skvělý. Tak teď už je fakt pár možností. Dobrý. No tak, uvidíme. Podle mě možná dá tu 3 teď? Yes, dá 3. Ha. Tentokrát jsem nad tebou vyhrála. Jedu tady sem a počkám si, jestli se ke mně někdo sedne. Ale vypadá to, že asi ne. Jo, tak ne. Nevadí. Hele, tohle chtěla. Dobré. Tak já dám invitenout 2 lidi. A měla bych mít jako, že můžu 2 pojistnout. 3 a 14. Jak to, že nemůžu? Jak to? To je nefér. Dobrý. Já teď schválně zavřu oči a na něco kliknu. Klikla jsem, ne? Tak teď. Tak znova. No co? Nevím, co jsem klikla, ale nevadí. Tak no, tak dáme 12. Save, dobrý. No, save taky. 5. Počkej, jak to, že mám... Já mám teda pojistnutý 2. No jo, mám. No tak dobrý. No, ale musím být safe. Když to prohraju, tak to je blbý. Protože mám 2. A to já nechci, že jo, prohrát. Hele, já mám lag, takže dobrý. 7, prosím, že ji nedala. Dobrý, safe. No. Dobrý, nedala se to moje. Tak teď 19 a myslím, že tu dala. Jo, dala! To je nefér. No, tak nic, no. Jako myslím, že skončili jsme na 0, takže moc nám to asi nešlo. A u dalšího videa čauky!